A budeme potřebovat teda 100 gramů bílku, 100 gramů cukru a 100 gramů, tady máme mleté mandle s ořechama namíchaný. A tady mám potom vlašský ořech ještě nahoru se to bude dávat. Tak, v první řadě si vyšleháme ty bílky. Ve vodní lázni, prosím tě, zašleháme tam ten cukr a ve vodní lázni se to šlehá. Takže teď, jak to takhle máš, tak tam prostě do těch bílků pomaly takhle přisypáváš ten cukr a zašleháváš to. Tak, když máme ten sníh, ale takhle hezky ušlehaný, že ti to na tom takhle hezky drží. Výborně to. Tak si oklepeš ty metličky a vezmeme si ty mandle s těma ořechama a takhle je tam opatrně vmícháme. Pěkně po částech, aby to bylo pořád nadejchané. A mezi tím si zapneme troubu a budeme je sušit. Nachystala jsem si pech s prančicím papírem a tady mám ten sáček, jo, mikrotonový, kde jsem si uřízla tu špici. A teď si tady tohleto těsto, jo, dám do toho sáčku a budu si dělat takové hromádky. Jestli se mi to podaří. Tak, když mám to těsto takhle v tom pytlíku, tak budu dělat takovýhle bobky, jedno a půl zatočení, jo. Ne moc vysoký, ne moc nízký. Oni se stejně trošku jako rozjedou, ale to nám jako nevá. Tak. Takový akorát do pusy, rozumíš? A teď, jak to takhle máme udělaný, tak do každého, když máš lískový ořech, tak tam prdneš lískový ořech nebo mandly. Já mám teda tady ty vlašáky, takže tam prdnu takhle vlašák a dá se to péct na těch 150, 160 stupňů. Opravdu to jenom sušit. Tak. Tak jsem si to takhle na plech nabobkovala. Tady ty mám takový větší a tady ty budou menší. A zkusím na ně dát takhle, hele, trošku jako takhle plátky těch mandlí, jo. Jak to bude vypadat ještě s těma mandlema nahoře. Někdo tomu říká myslivecký knoflíky, někdo tomu říká zajícový oči. Prostě nevíš. Tak a takhle vždycky jako dva plátky, ty mandle bych tam jako píchla. No a uvidíme, co to udělá. A teď, jak říkám, dáš to prostě do trouby, ale sušit, jo? Sušit. Tady. Tak. No, uvidíme. Pár si nechám volných takhle, protože to stejně jim jenom já. Tak. Dáme to teda pect teď. Takhle krásně zlatavě to vypadá, když je to upečený. A teď to musíme nechat vychladnout.
No a podíváme se, jak to vypadá ze spodu. Tak, já jsem si to sundala z plechu, teď už je to vychladnutý. A protože je to na tom pečícím papíru, tak se podíváme, jestli už je to jako hotový, jo. Takhle jako na zlátli už jsou. No. A vevnitř, jo, to musí být, jak znáte makronky, takový jako vlhčí trošku. No hele, jako za mě dobrý. No, jestli to teď takhle sloupne. No a opravdu, jak říkám, vysušovat, jo. No a dáme si je do krabičky. Oni se ti zdají takový jako mokrý, ale nejsou, oni zasknou hezky. No, tak já jsem tedy jako spokojená úplně. Perfektně. Dobrý to je. Takhle odloupeš. Jo, a co ještě můžeme, takže si je můžeme podsákat nahoře. Nahoře čokoládou třeba bílou, jo, nebo to necháš takhle prostě, no, jak se ti to líbí. A já, jelikož mám ještě tu glazuru, kterou bych mohla sdělat, tak si myslím, že by nebylo špatný to podsákat tou glazurkou. Takže asi jo. Tak jsem si rozpustila teda tu glazurku. No tady na ty, kde je takhle ta, no tak takhle jenom hele, lehce podsákám, co? Vidíte tam něco? To vypadá líp, no. Já mám teda jenom tmavou glazuru, ale to jako nevadí. Tak. Když to bude trošku strakatější. No a toto by bylo zase pro dnešek, přátelé, vše. Držím vám pěstě, ať se vám všechno podaří nejlépe, jak umíte. Chce to akorát trpělivost. No a takhle to tady. Podsákuju a je to, no. Tak, docela dobrý teda. Tak, ještě tady těch pár. A máme to, no. No a tady těch pár můžu nechat jenom tak volně, že jo, to se nic neděje. Tak. No. Mám sdělanou glazurku, hele. A ještě nazdobený, teda nevím, jak tomu budeme říkat, zajícovi oči nebo myslivcovi knoflíky, to už je jedno. Tak.